One, two, three, four. Někdo v poslední chvílce něco zakřiče. A už nevím, co to bylo. To bylo nějak takhle.
Ne, ještě tady pije bubeník. Je to mladý kluk, chtěl si postavit dům. Ale on nevěděl, z jakého materiálu má to vlastně udělat. Tak jsem mu řekl, vem si nůžky a papír a uvidíš, to bude nádhera. A nakonec se zjistili, že to tak nemůže být. Marie, zaspíváš to s náma? Tak zkus. No přece. Jasan musí dělat. Ještě jedno. Zkuste to. No přece. Výborně. Jasan je dobrý a nedíte. No přece. O, lidi máme. Jasan je dobrý. A teď ještě jednou. No přece. Ouuu. La la di di babo. A teď. No přece jasan. Jasan je dobrý. No přece jasan. Jasan je dobrý. A tak jsme šli tou naučnou stezkou. Všechno nás píchalo do dlaní a do nohou. Ale náhle jsme uviděli tu nádhernou ženu. Ne, vlastně byla obezní a začala zpívat asi tohle. Proč bychom se netěšili? Proč bychom se netěšili? Když nám Pán Bůh zdraví dá, zdraví dá. Když nám vám děkujem. Teď ještě zahrajeme takovou jednu parodii, pak... Jmenuje se to Feferonkový Merkury. Začíná to asi takhle. Včera večer pojedl jsem feferonky, spálili mě víc než vášeň mladé Romky. Feferon. A takhle to začalo. Nějak takhle blbě úplně. Přišel jsem za kamarádem do hospody a vidím ho tam zkroušeného, jak tam sedí. Říkám, co se děje? A on na to, ale sedni si vedle mě a podej si pivo. Já teda pivo nepiju a říkám, co se stalo? Já nevím.
ty pivo. A on říká, ty vole, mám problém. A já říkám, a jakej? A můj syn je prostě buzerant. Já říkám, a tak co, no tak mu to dobře. A on říká, ale je to hajzl. Je strapní celého. Na tady máš 5 korun a hodně co do juboxu. A já mu říkám, ale to ne. Nebuď se ho nešťastnej. Tak vemu tu 5 korunu, jdu k tomu juboxu a hodím tam a sama se ozve a chci něco takového. Under pressure, push it down on me, push it down on you, man, I saw it. Ty vole, vypni to. Under pressure, so long I'm working my heart. Ty vole, vypni to hned. No, ne, no, no, ne, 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 ne. Vypni to, ty hajzle. Žádný střežab. Žádný střežab. Žádný střežab. Děkujem.